Dámy a pánové, pokud si myslíte, že Lara už stihla během svojí výpravy zastřelit docela slušný počet lidí, tak to jste ještě nic neviděli. Každopádně vás zdravím 10. části naší Let's Play série na hru Rise of Tomb Raider. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a dneska máme na plánu dne obranu celého geotermálního údolí, takže se do toho pustíme. By the way, tohle je ten nový outfit, který jsem sliboval na konci minulé epizody, tohle je ten komando outfit, je hodně podobný jako ten předchozí, akorát jináčí barva a nemá vlastně ty rukávy, takže je to ještě víc sexy. Tady by někde měl být jakýsi vedlejší úkol nebo něco na ten způsob, teda aspoň myslím, protože jo, ukazuje mi to tady, takže ženština nebo to je chlap, já si nejsem jistý. Ne, dobrý, on to chce. We're trying to fortify as many of these towers as we can. Most of them were badly damaged in last year's floods. We've got the repairs in hand, but I need some extra supplies from around the valley. If we can get these towers repaired, it'll give us an advantage over the invaders, and it'll help us reach the upper levels of the ruined towers. Will you help? Frajere, bez problému ti pomůžu, ale kurva, bavíš se s dámou. Přímo za sebou máš celou nádhernou čistou řeku a máš špinavý ksicht jako svině. Nicméně dostaneme bojem opotřebované oblečení. To potřebujeme. Tak, potřebujeme větve z tvrdýho a ještě potřebujeme 4 jelení kůže. Akorát, že já mám teďko jenom jednu jedinou. Protože jsem upgradeoval zbraně, jak vlastně jsme si minule odemknuli. Jak jsme dostali ten nástroj, tak se nám odemknulo to upgradeování na ten... No tak to jsem teda dobrý pičus. No tak to jsem... No, v klidu žijeme a jsme v klidu. A jsem vlastně spotřeboval nějaký kůže na to zase, abych si vylepšil ty zbraně, což je teďko všechny... I understand. I'm just glad you were there to vouch for me. My people have spent decades fighting outsiders. It's not an easy habit to break. See if you can lend a hand with the preparations. A little hard work would go a long way towards building trust. I'll see what I can do. A kurva fix. Jak jsem říkal o tom, že určitě ještě uvidíme medvěda. Koukám, že se mi to vyplnilo trošičku dřív, než jsem čekal. To je v prdeli. Já jsem věděl, že nemám jít do téhle jeskyně. No dobře, tak ho normálně prošpikujeme útočnou puškou. Co já se s ním budu tady srát? Do prdele, ono to nebude fungovat ani takhle. Do hajzlu. Kurva, to musíme zvládnout. Na začátku jsme měli jenom ten obyčejný luk. Teďko tady už máme automatický zbraně. Tak mi neříkej, že ho nezvládnu. No ty vole. OK, ale hej, tohle je Tomb Raider. Takže bychom to měli zvládnout pomocí toho kladkového luku, stačí se jenom snažit. Chce to nějaký pořádně luxusní headshot. Ještě bych mohl vlastně, možná bych mohl dopřát. Krásný, ještě jednu takovou. No já si myslím. Teď jsem ale nedostal headshot bonus, tak si nejsem jistý, jestli jsem netrefil tu hlavu při tom posledním šípu. A nebo bych ho prostě nedostal tak jako tak. Jedno důležitý je, že je mrtvej. My si tady vezmeme hodně cennou kožešinu. Pak si z toho uděláme ten outfit, aby jsme vypadali jako pan DiCaprio. To je skvělý. Cože, 2krát dokonce. No, on se ten skill, že dostáváte dvojnásobek kožešin, aplikuje i takhle na to, i na medvěda. To je zajímavé. A tady to byly 3 kůže. A nevím, jestli to byly přímo jelení kůže, no ale asi by měly být, ne? Takže v tom případě máme hotovej ten vedlejší úkol? Nebo ne? To je otázka teďko. Takže jestli měli jsme jednu, potřebovali jsme další 3, teďko jsem 3 sebral, takže by jsme měli mít teda ten ideální počet. To zkusíme vrátit, já si nejsem jistý, jestli... Ono se mi ani nenapíše, že jsem tady teďko sebral to, co potřebuju. Takže buď se to nepíše, a nebo to není to, co hledáme. Kurva, to jsou zase otázky do píči. To je tím, že jsem tu hru nějakou dobu nehrál a teďko zase vím velký hovno. Have you found what you're looking for? Not yet, but I will. Takže tohle nebude ono. Tohle nebude ono. Počkej moment, on myslí jelení. Nemyslí, doufám, ty jelení kůže, ty, který jsou mnohem vzácnější než tyhle ty klasický. Protože jestli jo, tak to vyjde docela draho mu hodit 4 takovýhle kůže. Do hajzlu, no dobře. A tak tady se někde určitě musí flákat něco, co má 4 nohy a šlo by to zabít. Ne, to jsou 2 nohy a to bychom neměli zabíjet.
Tady musí být někde... Kde to máme označený na mapě? No přímo tady do hajzlu. Tady přímo. Tady to je vyloženě. OK, takže tímhle s tím směrem by regulérně mělo být nějaký to pěkný stádečko jelenů, který potřebujeme. Já vím, že jsem říkal, že půjdeme na tu hlavní misi, na tu obranu, ale v klidu, máme dost času. Aspoň doufám, jestli tady teďko ještě dalších 10 minut budeme nahánět jelena, tak to potěž prdel, no. Ale... Já myslím, že ne. Já myslím, že by to... to už vypadá slibnějc. To už vypadá o něco slibnějc. Ten kladkový luk by se mohl předvíst teďko. Na to tichý odstřelování. A hlavně na pořádnej... Na pořádnej likvidační efekt. No nic, OK, musíme být trošku to... Musíme být trošku obezřetnější. No jo, to bude fungovat pěkně. Tak kde máme do hajzlu? Kde je ten paroháč, který ho potřebuju? Tady nikdy nejsou pořádně vidět v tomhle tom hustým porostu. A to je asi pointa, že? No tak. No tak, já vím, že tady jsou. Ty vole, neříkej mi, že tady byl jenom jeden jediný paroháč a ten mi zdrhnul. Tady má být celá oblast, kurva. Tady to je celý označený. A najdu tady hovno? Ty tohle je fakt jak Far Cry v tomhle ohledu. Tam vždycky, když nelovíte určitý zvíře, tak je tam úplně kurva všude. Úplně všude. Ale jakmile ho potřebujete ulovit, tak jdete přímo do té oblasti, která je označená na mapě, jakože se tam vyskytuje to daný zvíře. A nenajdete ho ani za hovno. You there. Maybe you'll be able to help us with these machines. What can I do? These invaders have a new tool to threaten us with. Small helicopters piloted by machine. Drones, they tell me. The things don't fight back, but they've got what looks like a camera inside. They're mapping the valley, and we're losing our advantage. I've been able to bring a few of them down, but with those weapons I expect you'll have better luck. Will you help? Máme lovit drony? I'll bet I can take a few of them down. The more the better. Come see me again when they're dealt with. V moment, kdy jsem přijmul ten úkol, tak tady začne něco hrozně hučet. A kdo by to byl, ty vole, řekl? Je to zrovna dron. Velký bratr nás sleduje, takže 4 drony, dobře. No, tak se tady porozhlídneme po údolí a pár jich sejmeme, ale nejdřív potřebuju ty zasraný jeleny. A nebo bych možná, já myslím, že mi z toho dřív nebo později zhrábne. The day I feared has come. There can be no more denying it. The helicopters we saw last sundown represent a new incursion onto our lands. We have grown up in the shadow of our parents' struggle, and now it seems we will have our own. But the sacred duty must be done. We must protect the source of God's grace on earth. No ale to tady byla, tohle údolí teda bylo hodně dlouhou dobu v klidu. Vlastně poslední, co tu byli, co se sem snažili dostat a museli být odražený, tak to byli ty Sověti. A to bylo v 70. letech a teďko teprve se sem znova dostává Trinity, takže celá jedna generace byla v klidu až doteď. To je celkem obdivuhodný. Ty já se z těch jelenů, mě z nich fakt jebne. Aha. A teď máme ještě k tomu dalšího drona. No, výborně, opravdu ten kladkový luk má pořádnou sílu, tady se střelí drona bez problému na jednu ránu. A tady seš, pojď. No vida. To je přesně to, co hledám, aspoň doufám, to musí být ono. Hezký, no konečně. Tadyhle to byly ty 3 kůže, který jsem potřeboval. Jak tam vběhnula před ten šíp, no a stejně to dostali obě. Protože přežije jenom ten nejsilnější, hej. Tak, já si tady naberu do zásoby, to se bude hodit. Upgradey. Tak, doneseme to zpátky. Ještě jsem tady někde viděl dalšího drona. No, jasně, že jo. To je 3. a 4. bude... No, to je dokonce i označený. Jo, ten je až úplně tady vzadu. No, si nejsem jistý, jestli se mi tam chce zrovna běžet. Na to stíháme, v pohodě. Kurva, my se v dnešní epizodě nedostaneme k té obraně ani omylem. No ale priorita je teďko ten nový outfit. Ty roztrhaný šaty, nebo co to je, to bude určitě radost pohledět. Do you have the supplies we need? Here you are. This should be everything you asked for.
Good, good. Leave some of the supplies in the basket there, and we'll finish the repairs. But I need you to bring the rest of the supplies down to the tower by the lakeshore. When you're done, meet me back here. Moment, jo, to ještě musím donést k druhý věži a pak se ještě jednou vrátit semhle, než dostanu tu odměnu. No to teda pěkně seru. To je retardovaný, radši jdeme hrát dál, tu hlavní linku, já tady nebudu dělat poslíčka, abych běhal furt tam a zpátky, ale jdeme si jmout ještě toho posledního drona. Takže to je rychlovka. Toho jenom se střelíme a je to hnedka tady vedle ty jejich hajdy, takže to automaticky budeme moct i hnedka odníst. Pohodička, ne? Teď bych se mohl dostat nahoru, jak na to koukám. No jo. Je tady něco zajímavého nebo jenom náboje? No, jenom náboje. A tímhle s tím by to šlo ještě přelíst až tamhle. No! Jako to se mi líbí, ten level design a ty mapy jsou hodně pěkný a líbí se mi, že tady jako vás to nežene furt jenom do toho hlavního příběhu, ale máte možnost tu i chvilku vlastně bejt v některých z těch trošku otevřenějších lokacích. Já jsem takovej idiot! Trošku tady z těch otevřenějších lokacích, zabíjet si nějaký ty zvířata, schytat si nějaký ten loot tady. No hele, že by to byla finální část samopalu. Aha, počkej, puška? Jaká zase kurva puška? Já tady odemykám samopal a dostanu pušku? To trošičku jako teda... No vidíme. Počkej, ale jaká vůbec? Jo, možná ta úplně poslední, která tam ještě byla v nabídce, že jo? To vůbec nemám tušení, která to je teďka upřímně. To je jedno, to pak zkontrolujeme u dalšího bonfireu. Nejdřív ještě toho finálního drona a pak půjdeme k té druhé věži a tam už to potom pokračuje ta hlavní linka, takže rovnou na ní můžeme jít. Nemusíme se tady srát s tímhle s tím. Tohle bych mohl dělat za kamerou, kdybych na to měl momentálně čas a hlavně chuť. Ale neříkám, že by mě Tomb Raider nebavil, ale tím, jak jsem ho už dohrál, tak se mi nechce vlastně dělat znova tady za kamerou ještě ty vedlejšáky a takhle. Ale projdeme to samozřejmě potom všechno, myslím ty DLCčka. Je ten finální, jož tady úplně. Jo, jasný. Už ho slyším. No jo. OK, paráda. A tohle, co jsem... Ty pičo, co? To je velká minda. Tyjo, ale ten je nádherný. Ten je nádherný, to se musí nechat. Tohle bude radost ulovit. Cože, to ještě zvládnu? To je parchant. To je parchant, kde je? Teďko zase bude problém ještě najít toho zmrda. A! Myslíš si, že mi uteče špíno? Počkej, není to náhodou novej? Ten předchozí měl v sobě jako docela dost čípů a tenhle vypadá, že je úplně v klidu. No teda, z toho padají ty vzácný kůže, to je dost dobrý. Z toho se potom dá udělat nějaký legendární outfit, nebo minimálně některý hodně dobrý upgradey. Kde je ta minda? Kde je ta minda? Nebo to možná byl on? Že tady bude jenom jeden? Já si nejsem jistý, ale... Tam ten měl v sobě šípy a teďko najednou tady vyběhne další, který vypadá v pohodě a ještě zvládne pár těch. Ještě dokonce zvládne i pár... Haha! Takovej bait tady. Jo, jasný. To je, aby jsme to tady ulovený králíci. Skvělý. Takže my tady můžeme takhle běhat po těch vrcholcích a odstřelovat ho, zatímco on běhá tady dole. To je pěkný. Já myslím, že ale že už tady další není. A jestli jo, tak ho nevidím. Což je docela divný, ten by se po mně měl okamžitě vrhnout. No to je jedno, necháme to bejt. Odevzdáme tady tu vedlejší misi a jdeme pokračovat v hlavní lince. Připravíme se na tu obranu. Kde zase je sakra ta ženská? No, tady ji máme. Have you dealt with the rest of those machines? I think I got the last of them. That you did. They may send more, but at least we can make it hard on the bastards. We're grateful for your help. Tak a dostali jsme nový look. Alternativní zbraně. V každé kategorii zbraní je jich dostupných víc. No fakt, že jo. Každá zbraň má své exkluzivní unikátní, teda své unikátní výhody, slabiny a vlastní vzhled. Některé mají dokonce exkluzivní možnosti vylepšení. V základních táborech si v sekci zbraně můžeš alternativní zbraně. Jo, jasný. Takže potom se dají vykraftit i opravdu podařený kusy. No, na to se těším. Já se stejně hlavně nejvíc těším na tu dvouhlavňovou brokovnici, protože to vždycky byl miláček.
Takže doufám, že tady bude vypadat fakt pěkně. Co je to tady uvnitř té chajdy? Co tu máte? Aha, jasně, tohle to půjde vytrhnout. Jak vytrhnout lařinu stoličku, tutoriál. Tam byly jenom zásoby. No hele, necháme to bejt, nebo tady vážně nic nestihneme. Jdeme tam, kam se máme dostat, k té druhé věži, zrovna tam budeme moct hodit ty zásoby na ten vedlejšák, aspoň doufám. A jestli ne, tak se repes, pokračujeme v hlavní lince. Jacob is assembling fighters in the upper village to draw their attention there. The children and those too old to fight will be safely hidden in the Acropolis catacombs. I will go there once things are in hand here. You said they were heavily armed. How can we expect to beat them? The fight will not be won in open combat. They will hit us hard and fast, and we will take losses. They hope to crush us in their initial assault, but we will turn their eagerness into our advantage. This will be a long engagement. If we hope to survive, we must wear them down slowly, strategically. We will bleed them from 100 cuts until they have nothing left. Only then will we be victorious. For now, we light the fires, warn the others in the valley. Today, we win by surviving. Gather as much ammunition and supplies as you can. Hide them in the caves and ruins. When you've completed your duties, rendezvous in the upper village. Understood? Yes! Understood! Good. Now go. The prophet be with you. To je smělej plán, ale zatím jsem teda neslyšel žádný konkrétní taktiky, které by nám tady měly pomoct. Teda samozřejmě až mimo to, že mají na své straně Laru Croft, protože to jim samozřejmě extrémně pomůže. Já tady zvládnu sejmout tolik frajerů, jako 10 tadyhle z těch lidí. Tak, můžeme se podívat. The people they're hurting. That's down to me. I led them here. God, it's happening again, isn't it? People are suffering because of my actions. No, you can't think like this, Lara, or you really will drive yourself crazy. Trinity would have found this place sooner or later. At least I have the chance to help stop them. Of getting to the divine source first and using it to benefit the world rather than cause more pain and suffering. Just need to focus. For everyone who's gone before. For everyone I've lost. Just keep moving. Tak jo. Máme jeden dovednostní bod. Myslím, že už se nám odemknuli, už se nám odemknula i tady vlastně 3. úroveň u těch skillů, takže se podíváme, co tu máme za novinky. Mistr s lukem, mistr s pistolí, mistr s puškou, to jsou ty dorážečky, jasný. Tady máme intuice, instinkty přežití zobrazují nedaleké relikvie, dokumenty, monolity, bedny a ta dokonce i za silnými stěnami. Na mapě odhalují vchody do krypt, to je cool. Smrtelné šípy, zvětší velikost a dobu trvání jedovatého mraku. Yes! Moje plynařské dovednosti se právě zvýšily, což je paráda. Tak, co se týče vylepšení, tak tady máme i přímo něco, co si můžeme zase vykraftit. Držák patron. Do brokovnice? To není potřeba. To není potřeba, brokovnici za prvý ještě ani nemáme a za druhý ji stejně nebudu zase tolik využívat. Tak, tady máme... Tady je ten starověký rohovinový luk. OK. Tady máme to vůdčí světlo a dokonce je tady ještě i ten ponurej šepot. Tyhle, těch je vážně v nabídce dost, koukám, a každý má ještě svoje vlastní upgradey a my zůstaneme u toho kladkovýho. Tady, jasný, a tady, a co to nová puška teda, co to kurva je? To máme přímo útočnou pušku, kalacha, vyvážená puška do... Ale tohle má větší poškození, ten kalach, takže si ho asi teďko vezmu, koukám. Ještě tady můžeme zlepšit zpětnej ráz. Hele, vezmeme si teďko kalach. Musíme přivítat Trinity. Hej, když máte výst odboj, když máte bej kurva partizáni, tak potřebujete kalach, protože jestli nějaká zbraň se hodí k rebelii, tak je to kurva tahle. Lara, I could use your help. Our people are spread thin across the valley. If you light the signal tower, they'll know that the danger is imminent. I'll do what I can. Once the fire is lit, they'll know what to do. To znamená, že se budeme muset dostat tamhle. Mimo jiný.
Počkej, tudyma to takhle tam nenastřelíme, nebo jo? A počkat, tamhle by to šlo? Jo. Budeme muset vylízt na tuhle věž, zapálit signální oheň, protože oni to nedokážou sami a nikdo tam nemůže střelit nějaký šíp zapálený na vrch té věže, ne. My to budeme muset samozřejmě vylízt. Na super nebezpečnou rozpadající se věž. Vole, ty jejich plány, koukám, že už teďko jsou opravdu vynikající. Ale to nesmím posrat, tady to musíte dropnout a pak se stihnout. Zachytit. Tady jsem slítnul minule. No dobrý, tak jo, paráda. Všechno je tady, já jakoby nechci znít prasácky nebo něco, ty vole, ale jako hrajete za Laru. A všechno, co jako za co se ona může chytit, nebo co může použít, tak je označený bílou barvou. Bílým nástříkem. Jako, proč zrovna tuhle barvu, kurva? To je takový docela zajímavý rozhodnutí, když bych to nějak měl takhle skrnout. No dobře. Vole, to mě zase kurva poslali někam. Jo, jasně. Zapálit jenom věž. Pohodová práce. Mě fakt zajímalo, jak by to udělali beze mě. Takže... A helme se. Tak, a už se tady dostáváme. Máme láhev oleje, takže můžeme vyrábět ohnivý šípy. Ohnivý šípy dokáží podpálit látku, výbušniny a nepřátele beze zbroje. Zvolíš si je opakovaným stiskem blá, dokud se nezobrazí ikona ohně. Potřebujete na to látku, šípy a olej. Ten olej, tady jsou vlastně všude rozmístěny takový ty olejničky po mapě. A v nich potom si ho vždycky můžete doplnit ten lařinvak na olej. Takže paráda. Počkat, špatná strana. Ty ohnivý šípy jsou docela dobrý na konkrétní situace, ale spíše potom budete využívat hlavně na to, abyste podpalovali věci, které potřebujete, abyste se někam dostali nebo pohnuli, než na samotný souboj. Tam nejsou za tolik nutný. No tak kurva už ale! Když tohle jste fakt v ohubu. Tak, moment. Budeme potřebovat ohnivý šípy. Thank you, Lara. Our people have been warned. That should give them time to evacuate. Meet me in the upper village. I'm gathering our forces here. All right. Tak, tady to máme. Tady si to vždycky můžete doplnit. Takže to je pěkný. No a teď bychom se odsud už měli dostat normálně, pokud to trefím. Dámhle, jo. Skvělý. Ne. Už jsem se lek, že to zase minu. Protože na to naskakuju jak úplný idiot. A ještě k tomu bednička. Oh baby, že by. Že už by se konečně usmála štěstina. Do prdele. Já tu čtvrtou část toho samapalu nikdy nedostanu. Já ji nikdy neuvidím. Pokaždý tady budu mít ty vole nějakou další část, další části, další zbraně. Ale což no. Brokovnice bude taky pěkná, ale já vážně bych chtěl vidět tu dvouhlavňovku. I have something to ask of you. What can I help you with? Jacob told me you've got a knack for exploring. There are more old places, tombs, all around the valley. You may have seen the wards placed there to frighten children. It's not superstition. Those places are dangerous, but they also hold relics of our former glory. Not just trinkets, but knowledge. I believe we need that wisdom now more than ever. A decade ago, I'd have gone myself, but now I could use your skills. The scouts tell me you've already been inside one of the old tombs. Would you share what you've learned with us? Of course. They belong to your people. We don't have much, but I have these old coins. If gold has value to you, I can give you some for every secret you find.
Tohle jsem si ani nevšiml, když jsem to dohrával poprvé, že je tady ženská, která vám vlastně za každou tu skrytou hrobku, kterou projdete a na konci dostanete nějakou tu novou dovednost, kterou si přečtete v té zlaté knížce, protože na konci každý hrobky, tak vám za to tady ještě hodí prachy. Jestli jsem počítal správně, tak by to mělo být 10 coinů za každou hrobku. To je pěkný, 30 dalších pracháčů, to je pěkné. A k tomu, když je splníte úplně všechny, když jich dáte 9, tak se vám odemkne nějaký úplně exkluzivní outfit. To je pěkný. The followers of the prophet fled, but they were attacked in Syria. No, musíme si boostit řečtinu, protože tady někde budu potřebovat na nějaký. Tady někde bylo. Já tohle to je myslím ono. Seems to be a map of some sort, but I can't quite read the words. Jo, tadyhle to by nám řeklo, kde jsou všechny prachy tady v celém údolí, myslím. Ale potřebujete na to řečtinu na úrovni 7? Vole, to by se ani mě nechtělo učit vážně, jako hej, penízky jsou penízky, ale toho co je moc, to je příliš. An iron coin with one side cut and shaped into a crude claw tool. Perhaps to remove nails. Greetings. I hope you know how to use that bow. Whatever you're looking for, we can talk about it after the battle. Aha, já vlastně nemám mluvit s tebou, já už jsem si myslel, že jsi někdo důležitý a pak jsem si říkal, proč by kurva zpochybňoval. Helicopters are headed your way. O, kurva. Vypadá to, že ohledně toho prozkoumávání hrobek a takhle nemáme čas. Where is the divine source? Tell me! Stop! Don't hurt anyone else! Where is it? Wait! Wait! There's a map. The Atlas. It will show you the way. Okay. Tell me about this Atlas. Hey. A máme brokovnici. Samozřejmě se hnedka najdou dva kreténi, na kterých ji můžeme vyzkoušet. Ten tam zalí dovnitř. LOL. No dobře, tak jo, zpátky, ale k nějakým trošičku. Jo, vlastně, teď jsem říkal. Mistrovská partizánská zbraň. Jdeme na to. Jdeme na to. Dámy a pánové, masakry začínají. Doufám, že jste připraveni. Je čas zase farmit headshoty. Tentokrát s mým milovaným kalachem. Doufám, že je teda dobrý v této hře. Tady jsou všude náboje do broky, to nepotřebujeme. Co to zase, kurva? Dobrý. Ještě po cestě budeme lootovat, ať se pak nemusím vracet. Wow. No, hajzlu. Tak tohle to jsem hodně špatně minul. Nech se sejmout. Do píči! To nebyl headshot, no nic, moje kombo je v hajzlu. Moje... Cože? Jsem prošel tou budovou? To je pěkný. Díky, tohle to si všechno vezmu. Headshoty jak na běžícím páse, akorát ten jeden jsem teda pěkně posral. A paliči ne. S paličema to je dost na hovno.
Tohle je takovej čupčí syn. Na tomhle hajzlovi jsem chcípnul snad 3krát. Že ona na něj pořádně funguje jako ta brokovnice hlavně. Že on jak se otočí, tak mu pak potřebujete prostřelit tu nádrž. Tak dělej, pojď. No, že by. By the natives. Croft is with them. Several casualties. Men are dead and scattered. We should have killed her. You have nothing to show for your efforts. Perhaps she'll succeed where you're failing. I will not fail. Trinity will step in if you do. And you know what that means? I'm expendable. They have no interest in my survival. I need the power of the Source. And you will have it. Don't lose faith, Anna. This is God's will. Our success is inevitable. Please, just find it. My time is running out. I've come so far. I've endured so much. These final barriers you have set before me. These sins you have forced me to commit, they must have a purpose. Only you can show me the way. Grant me strength to continue for her, for you, for Trinity. Please. Show me the way. Then blood it shall be. Stay with me. Stay with me. I'm sorry. Your people don't deserve this. It is our chosen path. Our duty. It's never been easy. I understand what it's like to lose people. Trinity won't stop, will they? I doubt it. They have many resources. And the Atlas? It's an ancient map to the old city. But Trinity won't find it at that tower. Many of my people live in those ruins. They won't be prepared for what's coming. I can help them, Jacob. Will you do this for us? Or for that which you seek? Right now, they're one and the same. I'll be back with reinforcements after I've tended to the wounded. Yes. I need bandages. What is it? Won't stop We're in bleeding. bad shape, Jacob. The attack left us in shambles, and we have no one to send to the Acropolis. I know. Dostali jsme teda důležitou novou informaci a to je to, že Anna a... Sakra, já jsem zapomněl, jak se teďko jmenuje ten blondák. Ten velký zlej pán. To je jedno, víte, koho myslím, teď mi prostě vypadlo jméno, jakož jsem idiot. Ale oni nejsou vlastně, on není vůdce celého toho řádu Trinity.
Protože nad nima je ještě někdo, protože on mluvil o tom, že jestli se k tomu dostane Trinity, jestli bude nespokojená s jejich výsledkama, z toho Konstantina Tiany, tak v tom případě sem potom vlastně pošlou své vlastní ještě jednotky a přijde sem někdo, kdo to zvládne dokončit to hledání toho božského zdroje a pro něj už bude Anna postradatelná, tudíž ona se sem potřebuje dostat s tím Konstantinem, aby jí ten božský zdroj mohl vyléčit. No dobře, OK. Nicméně obrana byla teda celkem rychlá, akorát, že tohle byla jenom první vlna a další už musíme předejít, protože už takhle jsme přišli o spoustu lidí. No a tohle to bude pro dnešní epizodu všechno, dámy a pánové. Takže já teďko ideálně bych za kamerou zkusil ještě něco sesbírat a takhle, ulovit něco málo a podobně. A potom teda, buď v příští epizodě se vrátíme zpátky do toho údolí geotermálního, že tady je vlastně ta jeho druhá půlka, tady se pak pokračuje už zase dál do další části hry. A nebo já bych se mohl vrátit v příští epizodě semhle a mohli bychom zkusit projít, tady je jedna hrobka s výzvou, tady je druhá hrobka s výzvou a myslím, že je tady ještě i... Tady jsou dokonce 4, jasný, no, takže tady jich máme celkem dost v této lokaci, tady ještě někde bude další. A nevím potom, kde je ta poslední, tady možná někde tady nahoře. Každopádně tak jako tak, uvidíme, jestli v příští epizodě budu pokračovat v hlavní lince, a nebo bychom si udělali epizodu, kde bychom šli čistě na ty challenge hrobky, když tak mi dejte vědět do komentářů pod tohle video. Každopádně vpravo nahoře máte Rise of Tomb Raider playlist tlačítko, tam najdete celou tuhle sérii dohranou od začátku až do konce, včetně následně i DLCček. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, tam můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole, a Rise of Tomb Raider na PC, právě k tomu dostanete češtinu, kterou já užívám. Jinak v popisku pod videem je i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. A samozřejmě v popisku i odkaz na facebookovou stránku pro všechny informace o dalších videích, streamech a vůbec celém kanále. Takže díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, uvidíme, jak to teda bude příště a do té doby nazdar.